8. září roku 1944 vojska 38. armády generál plukovníka Moskalenka a 1. gardové armády generál plukovníka Grečka zahájila útok přes Karpaty na pomoc Slovenskému národnímu povstání. Soudruhu veliteli, 101. střelecký sbor prorazil obranu nepřítele do hloubky 12 kilometrů. Vyřiď Bondarevovi, ať nespomaluje postup. Nasadím do průlomu Baranova a Kratochvíla. Kavaleristé do toho. Zamávám šavlí, už dost dlouho koně stáli. Československý sbor bude postupovat za jezdectvem. A ráno byste měli být v průsmyku. Přechod nám zajistí východoslovenský sbor. Vaši bratři Slováci. Soudruhu generále, všechno bude OK. Velitel 1. československé brigády, generál Svoboda. Jsme před branou naší vlasti. Za několik hodin vstoupíme na půdu Slovenska. V této slavnostní chvíli musíme hluboce procítit tuto velikou odpovědnost, kterou máme před svým svědomím i před svým národem. Jsem přesvědčen, že čestně splníte svou povinnost. Je to těžký úkol, ale vezměme si příklad od slavných vojínů Rudé armády, kteří již postupují před námi. Velitel 1. gardového jezdeckého sboru, generál poručík Baranov. Němce není vidět. Když ráno dělostřelectvo zahájilo palbu, tak utekli. A možná Slováci je napadli z týlu. Dost možná. Velitel 1. československého armádního sboru, generál Kratochvíl. Za 2 hodiny budeme v průsmyku. Zatím jde všechno podle plánu. Doufám, že slovenské divize obsadí průsmyk dle stanovených dispozic. Znám dobře plukovníka Talského. Je přesný člověk. Gardoví kozáci ke mně. Slyšte můj rozkaz. Tanky nechte projet údolí. Odřízněte německou pěchotu a pobijte ji šavlemi. Za mnou.
Velitel 38. armády, generál plukovník Moskalenko. Войска 38-й V армии не průběhu смогли dvoudenních развить bojů vojska 38. armády nemohla rozvinout důrazný útok a obsadit karpatské průsmyky. На перевалах нас встретил не восточно-словацкий V корпус, průsmycích nás nečekal východoslovenský sbor, танковая группировка. ale silná německá tanková skupina. В результате первый чехословацкий корпус Následkem toho první československý sbor pod velením generála Kratochvíla byl nucen ustoupit и только конникам a jen генерала jízdě Баранова generála Baranova se прорваться podařilo probít do týlu nepřítele. Эти два потерянных дня дорого обошлись. Ty dva ztracené dny přišly slovenskému národnímu povstání draho. Я видел чехословацких солдат в бою под Харьковом. Viděl jsem československé vojáky v bojích u Я Charkova. знаю, как они сражались под Киевом и в Белой Vím, церкви. jak bojovali u Kyjeva a u Bílé Если cerkve. здесь, в Карпатах, они отступили, в этом вина A только jestliže командира zde v корпуса, не Karpatech сумевшего ustoupili, pak je to организовать бой. jedině vinou velitele, který nedokázal řídit boj. Господин маршал, всякий на Pane моем maršále, месте na mém místě by tak postupoval každý. Нет, не всякий. Ne, každý ne. Вот командир бригады Tady velitel brigády генерал Svoboda Svoboda dovedl odrazit сумел útok německých отразить атаки tanků. немецких танков. Я принял решение Proto ho pověřuji отстранить генерала velením Кротопила sboru. от командования Чехословацким корпусом. Командиром корпуса назначаю бригадного Velitelem генерала sboru Свободу. jmenuji brigádního generála Svobodu. Слушаюсь, товарищ маршал. Provedu, soudruhu maršále. Не вздумайте ходить в атаку в роли A автомата. ne, abyste chodil do útoku jako Нельзя samopalník. рисковать, генерал. Nesmíte riskovat, generále. Слушаюсь. Provedu. Генерал Москаленко. Generále Moskalenko. Направление главного удара перенести Směr на левый hlavního фланг, úderu přenést na levé křídlo do prostoru Sanok, где успешно наступает kde первая úspěšně гвардейская postupuje армия první gardová генерала armáda Григория generála Grečka. Už jsem začal přesunovat jednotky, soudruhu veliteli. И вы lично, генерал Москаленко. A vy osobně, generále Moskalenko, dohlédněte na to, aby byly okamžitě poslány zbraně pro povstalce na letiště Triduby.